Slyšte, slyšte a hleďte! V tomto roce léta páně blahořečeném k nám přijíždí jeho milost císař římský Rudolf, král český, uherský a chorvatský, markrabě moravský a arcivévoda rakouský. Sám pochází z dynastie habsburské. A nyní, jak jsme se nacvičili, císaři, sláva! Tři, čtyři! Sláva! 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 Ať žije císař Rudolf! Sláva! Vaše milosti, dovolte mi, abych vám představil představitele města Chomutov. Pana doktora Marka Hrabáče, primátora města chomutovského. Hezký dobrý den i vám všem. Dovolte, abych to dneska zkrátil, přišli jste kvůli programu, kvůli řečem. Hezký dobrý, krásný víkend, počasí, doufám, klaplo, je vás tu hodně. Popřeju vám, ať si užijete program víkendový, oslavme to společně a přivítejme pana císaře. Hezký den. Sláva! Sláva! A z města Chomutova také první náměstek primátora. Pane Davide, Davidinda. Dobré odpoledne, já budu ještě kratší, myslím, že skutečně jste tu kvůli programu, ne kvůli nám dvěma. Krásné odpoledne, užijte si dva dny chomutovských slavností, vypadá to na dobré počasí, tak dobře se bavte a užijte si víkend. Díky, že jste přišli. Pánové, jménem císaře, diváků, dětí především, děkujeme za vaše slova a děkujeme za podporu, kterou našim slavnostem dáváte. Přeji také hezký den a hezkou zábavu u nás. Přijďte se podívat na velký turnaj, který bude na počest jeho milosti císaře Rudolf. Děkuji za milé přivítání zde v Chomutově. Hezké město tady máte, dobře se nám o to staráte, dobře se nám o to staráte. No a co vy? Bavíte se tu stánku, pití jídla je tu hojnost. Bavte se, já se budu bavit také. Jeho milosti, dříve než započnete svou zábavu, dovolte mi, abych vám, víte, že se vyslal své posly, aby hledali po celém království českém golema, kterého prý se stodal hrabě Lévy. Vy máte golema. Moment, to je překvapení. To je dárek. Severočeské doly horníci našli a připravili pro vás tento dárek. Předveďte dárek pro císaře, pro jeho milost. Pojďte, prosím. Dárek pro císaře! Vy máme golema! Dárek! Je to celý svět. Uvidí, jaký jsem císař! Jo milosti, vydržte, až ho uvidíte v celé jeho mohutnosti a kráse. Vidíte, že celá jednotka vojáků mástí trochu.
Ním to odhalení dárek pro císaře. Děkuji, děkuji. Ale... Goleme, krok. Goleme, pro císaře, pro jeho milost. Pobídněte ho, nějako pošťouchněte tam. Máte ty kordy. Ale my chceme živého golema. My potřebujeme živého golema. Potřebujeme tato socha. Soch už máme dost. Hezčí. Já vím plné sklepy. Vy mi ho oživíte? Vy mi ho oživíte? Vezmete tu bandu těch alchymistů a těch budíš ničemu, kteří jenom vyjídají císařskou pokladnici? A vy mi ho oživíte? Jinak, kad bude mít pohotovost? Jak si jeho milost přijes? My potřebujeme golema! My budeme mít golema! Já vám slibuji, že v odpoledních hodinách pomocí magie, pomocí co půjde, golema oživíme. Tak já jdu schánět alchymisty. A se nám tady jeho milost trochu... On je pan císař unavený, on se mu polámal kočár, musel dojet od Loun, tak je to tam rozkopané, tak musel dojet na koni, tak je celý nevrlý. Císař jde odpočívat, přemýšlet. A vy zatím ve 2 hodiny turnaj rytířský. A jinak ve tři hodiny turnaj rytířský, tak tam se sejdeme a vám přeji hezkou zábavu a já musím jinak všechno pohoštění, hodujte, radujte se, veselte se, odpoledne slíbil jsem to, bude oživení golema. Jenom takovou technickou, císař by hrozně nerád, kdybyste mu na toho golema sahali. Kdo sáhne na golema, přijde o toho svýho golenka. Jako jasný, jo? Když jsou to holčičky, to je správný dotaz, tak přijdou úplně o něco jiného. Ale to teď nebudu rozebírat. Nicméně jsme rádi, že jste nás tady navštívili, podpořili jste našeho císaře a věříme, že se s golemem budete moct vyfotit. Teda samozřejmě namalovat. Foťáky u nás ještě nemáme. Děkujeme za pozornost a zveme vás na rytířský turnaj.